Z dveřní linky jsme se opět přesunuli na trim 1. Dveře jsme odstranili a teď je čas na kavry. Kavry? Vážně jsi chtěla říct kavry? No jak byste řekl ty? No kryty. No tak to řekni. No tak já to řeknu. No tak to řekni. No. Tyto kryty slouží k ochraně povrchu karoserie hlavně v místech, kde se oni při práci opírají operátoři, anebo kde dochází ke kontaktu s dílem. Kryty máme barevně odlišené, ne proto, aby bylo na lince veselo, ale proto, aby bylo jednodušší rozlišit jednotlivé modely. A ještě jeden důvod barevné odlišení má. Vidíte tyhle štítky? Tak ty barevně odpovídají krytům modelu, na které díly patří. Pokud je štítek bílý, pak je díl univerzální a používá se pro více modelů. Růžová. Alčo, pojď, půjdeme od barviče kousek dál. Trim 1 je totiž hlavně o kabeláži. Aha, tak jo, tak jdeme. Tak jdeme. Krom dvou druhů kabeláže se tady instalují prvky, které nejsou moc vidět. Plagy. Plagy? Co jsou plagy? Plagy. Aha, plagy. Krytky a boční airbagy. Ty se instalují tady. Vidíte tyhle ruličky? Tak to je to, co vám při bočním nárazu zachrání život. Některé části ale vidět jsou, třeba pedály, spojka brzda a u i30 a kony i plyn. A to son plyn nepotřebuje? Potřebuje, jenom se instaluje na jiné lince. A když už zmiňujeme nový Tucson, nemůžeme opomenout toto místo. Teprve s výrobou nového Tucsonu Hybrid bylo zapotřebí vytvořit pozici pro vkládání baterek. Ty se vkládají pomocí tohoto manipulátoru. Jedna baterka totiž váží 80 kg. Na konci linky trim 1 čeká jako obvykle výtah. Auto vyjede nahoru, otočí se, sjede dolů a ve své cestě pokračuje na lince trim 2. A všiml jsi někdy, že auta na celé hale assembly jezdí pořád popředu? Jo. A jo? Jak to? No, protože se otočí ve výtahu. A jak? Tak dáme kameru? Dáme tam kameru. Tak tam dáme kameru. Tak tam dáme kameru. Tak tam dáme kameru. Pavlíku, dobrý? Dobrý. Super. Ahoj kamery. Ahoj. Už jde nahoru. Jo. Tak se uvidíme v příštím videu.